Tak děkuju za představení. Dobře, takže já jsem Adam a připravil jsem si pro vás přednášku o zrychlování webu. Co to je takové zrychlování webu? V případě, proč to vůbec řešit, že? A nebo jak to řešit? I na tyhle otázky bych chtěl dát odpovědi v průběhu tohle přednášky. Ještě než začnu, tak když budete mít jakékoliv otázky v průběhu, tak normálně na mě hoďte, je to daleko lepší, když bude nějaký dialog, než nějaký stream informací a potom nějak se dál o tom bavit. Na posledním slajdu bude odkaz na všechny zdroje, které jsem použil, takže si nemusíte psát nějaké poznámky a tak dále. Takže název té přednášky se jmenuje, jak rychlost webu může zvýšit vaše příjmy. Takže bych měl odpovědět nejdřív na tohle. Připravil jsem si pár analýz, které jsou na internetu lehce dohledatelné, takže jenom vybral jsem ty největší firmy, které mají zdroje a mají návštěvnost na to, aby vypočítali kvalitní informace. Takže jdem na to. Takže Bing. Zpoždění 2 sekundy způsobilo pokles 3,5 příjmu na jednoho uživatele. Amazon, Walmart, nárůst příjmu o 1% za každých 100 milisekund zlepšení. Firefox. 5 milionů stahování navíc za 2,5 vteřiny zlepšení. Shopzilla. Po zkrácení 5 sekund nárůst tržeb o 12%. A ještě jeden, Kissmetrics. Já jsem to převedl jenom z dolarů na koruny a vydělil jsem to tisícem, protože mi to přišlo tak vysoké čísla, že pro normální lidi to prostě bylo moc. Takže pokud třeba denně váš e-shop například vydělává 2000 korun a spozdí se, nebo ta rychlost toho webu se zkrátí o jednu vteřinu, teda zdelší o jednu vteřinu, tak za rok můžete ztratit až 50 tisíc. Jsou výpočty, které udělali z velmi velkého množství dat, takže jsou podle mě relevantní. Další věc je SEO, neboli Search Engine Optimization, což je například Google indexuje vaše stránky na určité slova. Vy jako uživatel zadáte do toho Google nějaké slovo, a když je relevantní to slovo vůči vašemu webu, tak se zobrazí na určitém místě v tom vyhledávači. A Google zveřejnil na svém blogu článek, kde řekl, že jedna z podmínek, jak bude určovat, kde se nachází tento váš web, bude i rychlost. To znamená, že měli byste na to spoléhat, pokud chcete být vysoko ve vyhledávačích. Připravil jsem si pro vás tady jednu tabulku, takový rychlý výpočet. Takže řekněme, že na vaši domovskou stránku přijde 100 000 uživatelů nebo 100 000 zobrazení za měsíc. Před jakoukoliv změnou máte 700 kilobajtů při načtení jedné té stránky a trvá to 5 vteřin. Pak uděláme nějaké změny, osekáme 300 kilobajtů, což je v podstatě nic, a 2 vteřiny. Po této změně ušetříte 19 GB za ten měsíc a 56 hodin. 56 hodin můžete ušetřit uživatelům jejich čas. Je tady služba HTTP archiv. Oni každý měsíc jdou na milion nejnavštěvovanějších webů podle Alexa trafiku a zaznamenávají určité údaje, jako je počet obrázků, která je na té stránce, jak jsou velké JavaScripty, styly, design, fonty, všechno. Můžete si tady procházet různé statistiky a takové informace, které vás můžou zajímat, třeba, nevím, kolik webu používá Flash například. Nebudu vás tady tím zdržovat. A já jsem si vytáhl jeden, který mi přijde zajímavý, a to je, jak se zvedá velikost, průměrná velikost webu. Za rok a půl můžete vidět, že z 800 kilobajtů se to zvedlo na 1,5 mega. Za rok a půl. To znamená, že za rok budeme asi na 2 mega a vemte si, že jste třeba na 3G na svém telefonu a máte FUP 300 megabajtů. To moc neuvidíte. Jacob Nielsen v roce 1993 zveřejnil tuhle studii, kde se kouká na rychlost a lidské vnímání. Takže pokud to zpoždění... Jo? Mhm. Jo, to je z toho HTTP archiv, to znamená, to nejsou moje data, a je to z webu, to znamená ne mobilní, ale jenom desktopové. Jo, myslíš, jako, že třeba responsivní design, nebo že se některé data u mobilu... Jo, máš pravdu, omlouvám se. Řekněme 20%, ale máš pravdu, že to je, že mělo by se to asi s tím počítat. Dobře, takže bereme to u počítačů.
Takže jak člověk vnímá prodlení určité akce, nemusí to být jenom webu. Pokud je to do 100 milisekund, tak to bude jako okamžik a nevnímá rozdíl mezi 50 nebo 100 milisekundami. Pokud je to do 300 milisekund, tak má určitý pocit, že se něco děje, ale je to opravdu jenom pocit, který v podstatě ho nezajímá. Ovšem pokud je to do jedné sekundy, třeba na něco klikne, čeká, tak si říká, aha, něco se uložilo, něco se upravuje, dobře, co se dá dělat. Ale nad jednu sekundu už začíná ten člověk přemýšlet nad jinýma věcma. Přepne tab, potom se vrátí, vlastně ani neví třeba, co dělal. No a pokud je to třeba 5 až 10 vteřin, tak odejde a z 80% se už ani nevrátí. Dobře, různé statistiky. Jak je na tom ale můj nebo váš web, to je asi daleko důležitější. Můžete to zjistit teď hned, a to na Google Analytics. Když půjdete v menu do chování a rychlosti webu, tam máte přehled a vidíte přehled toho, jak je rychlý váš web statisticky. Vidíte, že já mám 4,6 sekund, to znamená, že v podstatě bych tady neměl mluvit o tom. Dobře, snažím se. Tohle jsou data jenom z 10% uživatelů, které navštíví váš web. A pokud byste chtěli tam mít opravdu 100%, tak si musíte dát tady ještě tenhle řetězec. A tím budete mít 100% dat v Google Analytics. Pokud nemáte víc jak 100 000 návštěvníků denně, potom oni vás trošku osekají Google Analytics. Projdeme jenom pár pojmů, tak aby jsme všichni byli na stejném levelu a mohli se bavit dál. Takže v rychlosti. Request response. Jsem na svém počítači, například v Chromu, a napíšu www.seznam.cz. Tímto udělám request na server seznamu, on mi tam něco zpracuje, vypočítá, upraví, vrátí response svému prohlížeči. On zjistí, že v HTML nějakém stringu je spoustu obrázků a tak dále, udělá další request, response, obrázky, JavaScripty, každý je nový request response. Těchto kruhů může být třeba 60, což se v průměru v podstatě děje. Druhá věc, frontend, backend. Holky se bavily o Rails Girls, snažili jsme se tam vysvětlit, jaký je v tom rozdíl a dost jsme se do toho zamotali, takže jednoduše. Frontend je všechno, všechna grafika, styly, obrázky a tak dále. Backend, nějaké programování, databáze a tak dále. K tomu jedna statistika. Vzalo se top nejvíc navštěvovaných 50 000 webů a zjišťovalo se, kde je největší zpoždění. Zjistilo se, že 87% trvá na tom frontendu a jenom 13% na backendu, takže Paretovo pravidlo by tady mohlo sedět. 80-20, zaměřte se nejdřív na frontend. Pokud ovšem nemáte samozřejmě úplně něco špatného na serveru, ale to je už na vaší analýze. Další pojem je page load time, neboli čas, jak dlouho se načítá web. Ten výpočet je velmi jednoduchý. Zmáčknete stopky, zadáte tu adresu, kam chcete jít, udělají si ten request, response, obrázky, styly a tak dále. Všechno se načte, zobrazí, vypnete stopky a tohle je doba načtení webu. Oproti speed index. Speed index je trošku složitější, ale je daleko zajímavější, pokud chcete porovnávat nějaké weby trošku do detailu, ale je to matematicky náročnější. Počítá se s vizualizací té stránky samotné. Tady vidíte dva testy. Možná test A a test B. Test A se v podstatě v jedné sekundě z 90% graficky znázornil nebo zobrazil a potom se dokončil v 11. vteřině. Oproti tomu design B, nebo test B, se graficky jenom z 20% v jedné sekundě zobrazil a dokončil se zase v té 11. sekundě. Takže pokud bychom se dívali na zobrazení webu rychlosti, tak oba mají 11 nebo 12 vteřin. Ale vidíte, že ta rychlost z toho uživatelského hlediska je daleko zajímavější pro ten test A. Tady vidíte jenom výpočet toho indexu. Myslím si, že se hlásíš. Přesně tak. Mm-hmm. Jo, samozřejmě daleko lepší, když už ten člověk něco vidí a na pozadí se něco stahuje třeba 30 vteřin, to je úplně jedno. Když to nevidí, ten rozdíl, tak ho to nezajímá. Musí se to udělat tak, aby třeba jdu na stránku, že? A začnu něco číst, pak se stáhne obrázek nad tím a něco se posune. To se nesmí stát, to je prostě UX fail. S tím se musí počítat dopředu. A tady vidíte jenom výpočet toho speed indexu. Vzoreček pro fanšmekry, jinak jednoduše řečeno, vezme se ten graf,
vytáhne se do stovky a to ten obsah, který zbyde, tak to je speed index. To znamená, čím nižší, tím lepší. Dobře, spoustu abstraktních pojmů. Zkusíme něco praktického. Takže jak začít, když chci zrychlit svůj web? Tři základní kroky. Nejdřív si analyzujte nebo zjistěte, kterou stránku chcete zlepšit. Nejlepší je začít jednou stránkou, tak abyste viděli ten progres hned. Takže například z Google Analytics můžete zjistit, na kterou stránku chodí nejvíce lidí, nebo naopak, z které stránky nejvíc lidí odchází. A ta by se měla zlepšit. Takže už víte třeba, že to bude homepage nebo domovská stránka. Druhý krok, zajdete na tuhle stránku, PageSpeed Insight, a zadáte tam tu stránku. Jo. Já jsem ukazoval ty statistiky, ten průměr toho odchodu a příchodu. Jo, tady nemám noťas, škoda. Samozřejmě, že to není všechno jenom rychlost, ale je to i rychlost. To znamená, pokud se zaměřuješ na rychlost, tak máš tyhle dva faktory, na které by ses měl koukat. Samozřejmě, pokud na té stránce nic není, tak odejdou vždycky. Ale o tom se nebavíme teďka. Už řešíme, řekněme, stránka, která funguje, je dobrá, ale potřebujeme ji vylepšit. Takže máme Page Speed Insight. Tam zadáte tu svoji stránku a ona vám hned řekne, co je potřeba vylepšit k tomu, aby byl trošku rychlejší ten web. Dal jsem tam seznam, doufám, že tu nikdo není ze seznamu, abych třeba někoho urážil nebo tak. Vidíte tam skóre 80 kustu a tady vidíte vlevo souhrn návrhu, které je lepší, nebo které bych potřeboval zlepšit. Je to krok po kroku, v podstatě nepotřebujete nic chápat. Samozřejmě technicky už je to trošku složitější, ale některé ty základní kroky se dají udělat přímo odsaď. Jo. Takže už víte, jaké kroky musíte udělat. To je druhý krok. A třetí věc je, že musíte analyzovat ty změny. To znamená nejlépe předtím a potom. Takže na to je třetí nástroj, web page test. Zde zadáte zase tu samou adresu, nejlépe předtím. Zadáte navíc ještě místo, z kterého chcete testovat tu samou stránku a prohlížeč, kterým chcete ho testovat. Můžeme zase zkusit seznam a on vám vyplivne takovéhle výsledky. Je tady spoustu dat, které vám nechci teďka zatěžovat. Je tady například speed index, load time, jak jsem říkal, a tak dále. Tady vidíte nějaký progres těch stahování. Počkej. Mi bylo řečeno, že nejaktivnější lidé musí něco dostat, protože je super, když se někdo ptá. Takže já bych ti chtěl dát proměnu. Ne. Děkuju. Prodávat lidské. Od Jan Melville. Je to super publishers a velmi je mám rád, takže děkuju a můžeš pokračovat s otázkou. Já bych si chtěl jenom začít, co jak je to, jak to by ten si myslím, že je brát nějak realisticky, jo? Že prostě na ten server, který to zpracuje, tak nějaké čísla. Ale představím, že ten člověk má komp a má tam různé toolbary a věci, co prostě taky brzdí. Jo. Jo, rozumím. Tam jde o tu změnu, no. Jo, každý to má samozřejmě jinak, že? Ale nejlepší je pod tu jednu vteřinu, že? To bylo úplně nejlepší, ideální, že? Ale je to v podstatě nereálné, ale velmi těžké. Muselo by se cacheovat, udělat nějaký preload na další stránku a tak dále. Ale důležité je si spočítat náklady, výdaje, pokud to jde spočítat, a dostat se na určité čísla, které třeba řekněme, že víš, že ti dvě vteřiny by mohly dát nějaký zisk a kolik stojí ten programátor, že? Dostat se do nějaké míry. A ještě k tomu, k těm pluginům a tak dále. Samozřejmě, že možná by to bylo zajímavé testovat přímo realisticky, ale
Analyticky to není možné, protože každý má jiný toolbar, že? Ale když máš dva testy, které jsou si rovny, tak tam ten rozdíl by měl jít vidět. Přesně tak. Jo. Jinak tohle není, že by to byl server, který udělá ten požadavek a něco analyzuje. Tam přímo běží prohlížeč a opravdu demonstruje, jak kdyby to byl uživatel. Ještě tady ukážu pro ukázku, jak se načítá ten web přímo v reálu, nebo v reálu postupně v milisekundách. Vidíte, že v nula, nebo teď se objeví něco a nakonec reklama. Jo? Bez komentáře. Ukážu. Je tady nějaké pokročilé nastavení. Aha, teď se tu nedostanu. Zkusím vypnout full screen. Ještě jednou. Tak, ještě jednou tam půjdem. Když půjdu na hlavní stránku, tak tady jsou ty základní nastavení a navíc tady je spoustu dalších. Takže tady cable, DSL, 3Gčko. Bohužel četl jsem, že to 3Gčko opravdu není jako přes mobil, ale jenom osekají tu rychlost. Jo. Takže není to opravdu reálné. A aspoň něco. Můžete tady třeba nastavit i nějaké, myslím, autentifikace. To znamená, že třeba to běží na nějakém privátním serveru. Jdeme dál. Tak, ještě jsem si pro vás připravil ukázku jedné malé změny. Jak by to mohlo vypadat. Takže tady je můj krásný webík. Snažil jsem se trošku demonstrovat takový klasický web, ne ani tak jako designem, jako spíš toho, co je na pozadí. Můžu vám to ukázat přímo. Je tady nějaký jQuery, jQuery UI, Bootstrap, Twitter a tak dále. Zanalyzoval, no takhle, ještě vám ukážu změny, které jsem udělal. Ty změny trvaly, řekněme, 20 minut, takže opravdu rychlost. Takže upravil jsem, v podstatě jsem se zaměřil na obrázky, abych toho nedělal hodně najednou. Takže upravil jsem velikost obrázků, takže třeba uživatel tam nebo ten programátor tam nahrál velký obrázek a pak se stylově zmenšil ten obrázek, což zbytečně se přetahuje spoustu dat. Definoval jsem tu velikost, jak jsem říkal, že se stáhne ten obrázek až potom a posune se ten text. Ne, dobře, jak to říct? No, CSS, já jsem chtěl, aby to bylo obecně, aby jsem, ne každý technicky to může pochopit. Takže použil jsem CSS styly. Definoval jsem ty velikosti těch obrázků už předem, protože ten prohlížeč neví, jak ten obrázek bude velký, dokud ho nestáhne. Definoval jsem správný formát, nebo typ toho obrázku. Doporučuji na fotky používat JPG a na grafy a takové jednobarevné obrázky PNG. Použil jsem kompresor obrázků, to znamená, že on ubere kvalitu toho obrázku, ale jenom tolik, aby to lidské oko nepoznalo ten rozdíl. Použil jsem CSS sprites, to je trošku technicky složitější, ale podstata je v tom, že máte spoustu malinkých třeba ikonek na webu, a každá ta ikonka se musí znova stáhnout, to znamená znova request, znova response. Technika v tom, nebo v tom, ta krása v tom je, že se udělá jeden velký obrázek, kde je spousta těch ikonek a zase tím CSS styly se jenom ukazuje, která ta ikonka se má ukázat. Takže se udělá jenom jeden request, jeden response. Smazal jsem staré soubory a využil jsem statické share buttons. Aha. Jo. Jo. Podle mě je dobré vědět ty best practices, ale pokud opravdu co nejrychleji potřebuje udělat nějakou úpravu, aby to zlepšil, tak je dobré použít ten nástroj Page Speed Insight, protože tam přesně ví, co musí zlepšit. Jo. Jinak Google přímo zveřejňuje všechny ty základní techniky, které je potřeba udělat, aby to bylo lepší. Uh-huh.
Já bohužel tu stránku tady nemám připravenou, protože tu není můj počítač. Ale přímo na Google developer lomeno speed, myslím, že tak nějak to je, tam je přesně seřazeno od priority, které je opravdu to nejdůležitější. A přímo myslím, že ten page speed insight ukazuje i ty priority, to znamená, ty červené jsou nejbolestivější. Tady jenom pár těch komitů, jo, takže zvětšil jsem, nebo zmenšil jsem obrázek, tady je ten CSS sprite, zase jsem zmenšil obrázek, smazal nějaké, tady jsem definoval ty velikosti a tak dále. Změřil jsem před a po té změně. Tady ten vrchní sloupec je po a ten spodní je před. Takže vidíte, že 2,5 vteřiny po změně a před změnou to trvalo 3,5 vteřiny. To znamená, že za 20 minut jsem ušetřil, řekněme, 1 vteřinu. Tady vidíte třeba ten vizuální průběh té stránky. Tady jsem ušetřil pár těch requestů a nějakých těch pár bajtů. Kdo se nehlásil? A jenom pro inspiraci, nebo pro zajímavost, jsem udělal ještě trošku víc těch změn, ale ty už byly trošku složitější. Tady vidíte, že po té změně to trvalo 0,6 vteřiny načíst, pak se to ještě nějak stahovalo dál. To je přesně ten UX file, jak jsem o tom mluvil, protože se to trošku potom posunulo. A za 1,5 vteřiny byla kompletní ta stránka. Potom se, a ten spodní test, stále nic. Tady se začalo ve 3 vteřinách a potom 3,3 už se něco stáhlo, nebo to bylo kompletní. Tady zase vizualizace. Vidíte, že jsem ušetřil v podstatě polovinu těch requestů a 4x méně bajtů. Dobrá. A to je z mé strany všechno. Tady je odkaz na ty zdroje, jak jsem řekl. Já jsem v tomhle případě použil přímo online stránku, to znamená, že ty tam vložíš ten obrázek a ona ti vrátí ten zlepšený. Myslím, že to přímo v ten page, ne, ten, to ukážu, no, neukážu teďka. Web page test přímo má, že tam kliknete na ten odkaz a už v tom odkazu je ten obrázek vylepšený. To je, musíš ale klikat, to je v podstatě nuda, pokud to chceš automatizovat. Jinak v Railsech používám, teď jak se jmenuje ten gem. Může mi někdo? Asi ne. Může být, jo. Je jich spousta, fakt, hodně. Jo. Tak v tomhle případě to byl online nástroj. Myslím, ne, fakt, teď ti nepovím. Ve Photoshopu nemám vůbec žádnou praxi, protože jsem programátor a ani se na to... Nemám na to prostě další zkušenosti. Myslím si, že grafik by tohle měl dělat. Já ještě na to můžu odpovědět. Tam máš Photoshop, protože jdeme to na ten jeho algoritmus pro podání obrázku, že se nějaký deset let stále stejný. Tak když používáš safe format, tak na tom původním obrázku jdeme to může být nějaký 15-20%. A oproti tomu, kdybys to užil jenom klasický CSS. Ale existují nástroje, jasně. Tak jak tady někde padl dotaz na ten, že odskakuje test díky nenačteným obrázkům, tak vždycky byste měli používat obrázky, které mají takzvaný nastavený mod progresiv. A to znamená to, že i když ten obrázek není načtený celý, tak se kostičkovaný zobrazí ta jeho celková velikost. Takže už při 0,01 sekundy načítání stránky ten obrázek tam je, v té velikosti, v jaké bude. Jo. Tam jenom je problém, že on je určitý počet requestů, které ty můžeš udělat najednou a třeba ten obrázek se ani nezačne stahovat a čeká, až se dokončí třeba nějaký JavaScript. Takže on se vůbec nezačne stahovat. JavaScript, pokud je to správně napsané, tak se vyskupuje na tady na konci. Správně napsaný. Takže on udělá prostě 30
Jo. Jo, jo, jo. Jenom to, co už, o čem se teď bavíme, to už jsou ty best practices, jo. My tady řešíme to, když je to špatně. Ale máš pravdu, že je lepší udělat CDN a používat to. Ještě nějaký? V tom odskakování, když se už určí přímo velikost, tak tam je vykazená velikost pro ten obrázek, on to odskočí. Přesně, to jsem říkal, jo, že on už vlastně s tím počítá. Jo, jo, protože ví, s jakou velikostí může počítat. Pokud používáte třeba, pokud někdo programuje v Railsech, tak tam je to v podstatě automaticky. Tam je to defaultně, pokud děláš deploy na produkci, tak ti to automaticky minifikuje, všechny soubory všechny soubory jsou v jednom a je to minifikované. Takže já používám Railsy, je to tam. Jo, to je teďka novinka, no. Ještě nějaký dotaz? Myslíš, jako, že... Jo. Myslíš validaci v podstatě HTML kodu, jestli je validní, jo. Snažím se dělat validní kod, ale nekontroluji tu validaci potom ve V3C, takže nevím v podstatě. Ale snažím se dělat tak, jak by se správně mělo dělat. Jestli jsem odpověděl tady. Jo, tak je to všechno. Jo, potom je druhé. Přesně tak. Tady vlastně vidíš přímo, pokud je tam first view a repeat view. A je tady jasně vidět, že ten opakovaný je daleko kratší. Takže jo, bavil jsem se hlavně o tom opakovaném. Teď se ptal, já jsem tě teďka špatně slyšel. Jo, jo. Pardon. Tady je vidět, a nemůžu to tady zaskrolovat. Když ukážu ještě jednou ten příklad na tom webpage test, tak to je ten first view, to je ten druhý. A vidíte, že těch requestů, pokud to ty zelené čárky, to je vlastně request, je daleko méně a trvá to kratší dobu. Ale to už mezi tím, pokud třeba ten první trvá 15 vteřin, tak on už po druhé tam nepřijde. Taky. Dobrá, tak ještě jedna. Myslíš minifikaci v tom stažení nebo při tom vytvoření? Tak to se udělalo jednou. To se udělá jednou a dá se to na tu produkci. A pak už si to stahuje milion uživatelů. Jo. Tam je tam méně dat, takže by to mělo být rychlejší.
A stejně to zpracovává stroj, takže mu je jedno, že to je odsazené, že jsou tam komentáře a takové věci. Tam je spíš problém toho, že je spoustu JavaScriptu a musí se řešit vazby, který má být dřív, který později. Přímo pro sebe statistické data nemám, takže ti je nemůžu prezentovat, ale na svém webu používám hlavně font Eversand oproti obyčejným ikonám, takže jo, používám. Font Eversand. Jak úžasné. Já bych rád rozdal ještě jednu knížku, ale... Já tu ten obrázek bohužel nemám, že nemám noťas, ale tak si tipněte, jaká je průměrná rychlosti milionů nejnavštěvovanějších webů. Medián. Střílejte čísla a kdo se trefí, ten získá mít vše hotovo. To je zase tematicky. Já myslím, že ty jsi to řekl 3. Takže jo, máš to tady, zase Melville. Budu dělat reklamu. Dobré, tak tady jsou ty odkaz na ty zdroje a kdyby náhodou jste chtěli řešit přímo technicky nebo detailně, tak mám i svůj kurz na Naučme se a můžeme to tam probrat do detailu nebo co vás zajímá. Takže děkuju za pozornost.